Věřící obce Zbyslavice spadají pod římskokatolickou farnost Olbramice, kde stojí kostel svatého Bartoloměje. Přímo v obci se ale také nachází řada sakrálních památek. Vedle kaple svatého Matouše jsou to čtyři kříže a dvoje boží muka na dřevěných sloupech se střížkou. První kamenný kříž se nachází v dolní části obce za rybníky směrem na Olbramice. Druhý, velký kříž, najdete u kaple svatého Matouše ve středu obce. Třetí kříž je u cesty směrem na Čavisov a poslední dřevěný kříž se nachází na začátku obce směrem od Olbramic, u cesty ke skále.